startuje nejnovější vydání Expressu Prahy 9. U televizních obrazovek vás vítá Michaela Dragounová. Hezký den. Rekonstrukce restaurace U Brabců na Proseku jde pomalu do svého finále. Po skončení stavebních prací tu své zázemí najdou spolky z Prahy 9, které budou moci využívat prostory sálu. Chybět nebude ani restaurace či rozlehlá zahrada. Práce na stavbě budovy restaurace U Brabců na Pražském Proseku jdou do finále. Venkovní práce jsou již téměř hotové, na řadě jsou proto vnitřní prostory. Když jsme získali tento objekt do vlastnictví, tak jsme tady udělali několik sond, několik prohlídek. Zjistili jsme, že ta budova samozřejmě za ty léta už není v tom správném stavu. První zvažování bylo totální rekonstrukce. Bohužel budova za ty léta, která tady byla, tak měla několik majitelů a samozřejmě veškeré úpravy, které se za ty léta děly, tak nenávratně poškozovali tu samotnou starou budovu. Vedení městské části se proto rozhodlo původní budovu zbourat a na jejím místě postavit budovu zcela novou. Ale zachovává ty prvky, které tady byly. To znamená, v podstatě je to replika té budovy jako takový. A já si myslím, že až se to otevře, všichni lidi vlastně, bude to sloužit pro občany Prahy 9, tak zjistí, že se jim to bude líbit a že tu samotnou, jak oni vždycky občani říkali, genius loci, že tady zachovává, to znamená, že tady bude nadále. Původní objekt restaurace byl postaven v roce 1837 a sloužil nejen jako pohostinské zařízení, ale také za účelem konání akcí či spolkové činnosti. Na to hodlá 9. městská část navázat. Podle místních obyvatel, kteří vlastně hodně pamatují, měli tu hospodu rádi, to bylo místo setkávání, spolkové činnosti vlastně v době před druhou světovou válkou. A nám přišlo samozřejmě líto a hlavně těm obyvatelům, že by tato funkce nebyla zachována. Takže jsme po zvážení projektu a dalších věcí se pokusili to vytvořit hospodu do té podoby, aby to nebyla jenom hospoda, ale by tady mohla být spolková činnost, bude tady i krásná zahrada. Návštěvníci se tak mohou těšit na příjemné posezení z přístřešky, využít budou moci nově i griloviště. Praha 9 také předpokládá, že nový provozovatel, který vzejde z výběrového řízení, bude vázán tím, aby budova se sálem byla využita pro občasné kulturní akce. Já mám představu takovou novou vlachovku, třeba že se tady bude tančit, že se bude hrát, můžou tu být nějaká letní kina, možná nějaké pohádky v těch hodinách, kdy úplně hospoda nebude plná lidí. A uvidíme, co ten život přinese, ale určitě to bude třeba vedle Sokol, který nemá žádné takové větší zázemí, další spolky, všichni to myslím uvítají. Konkrétní termín, kdyby budova mohla být zpřístupněna lidem, zatím není známý. Vedení městské části ale předpokládá, že se tak stane v nejbližších možných termínech. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Pokračujeme dál, na řadě je rychlý zpravodajský sestřih, tady je. Sportovní organizace působící v 9. městské části mohou i nadále podávat žádosti o dotaci na provoz a nájmy sportovního zařízení. Radnice rozděluje celkem 3 miliony korun. Maximální výše dotace pro jednoho žadatele je 300 tisíc korun. Žádost lze podat osobně na podatelnu úřadu poštou nebo prostřednictvím datové schránky už jen do 21. května. Za poliklinikou Prosek bylo otevřené nové rezidentské parkoviště. Zařazeno je v systému zón placeného stání a vjezd je povolen pouze na registrační značku rezidenta. Hrajete na hudební nástroj a nemáte kde cvičit? Hledáte místo, kde můžete hrát a nikdo vás nebude rušit? Můžete si pronajmout třeba učebnu v divadle Gong. Učebny disponují klavírem, Wi-Fi připojením a sociálním zázemím. Vhodné jsou pro individuální cvičení na různé akustické hudební nástroje či pro komorní hru. V případě zájmu se ozvěte na některý z uvedených kontaktů. Dům dětí a mládeže na Proseku připravil pro zájemce akci, na které si mohou vyzkoušet, jaké to je být vrcholovým sportovcem. Na 8 zastaveních v Parku přátelství se můžete zkusit porovnat s Jágrem, Boltem a dalšími profesionály. Můžete zároveň vyluštit i tajenku a poslat odpověď prostřednictvím formuláře, který naleznete na stanovištích nebo na webu DDM. Zasláním se zařadíte do slosování o ceny. Park přátelství se rozrostl o další část, nově sahá až ke stanici metra Stříškov. Momentálně na místě probíhá sázení stromů a budování cest a v příštím roce by tu také mělo vyrůst dětské hřiště nebo vodní plocha, která bude v létě sloužit jako mlhoviště a v zimě jako kluziště. Starosta Prahy 9 Tomáš Portlík společně s radním Janem Poupětem symbolicky zasadili platan, který bude zdobit park přátelství. Ten se nově rozšiřuje ke stanici metra Stříškov.
původně stavební pozemky o rozloze skoro 24 000 metrů čtverečních mezi ulicemi Hřetínská a Lovosická koupila městská část v roce 2018 s finanční podporou magistrátu od developera. Kde měl být velký developerský projekt o rozsahu 60 až 80 000 metrů čtverečních, což by znamenalo celou tuto plochu. Řada lidí, ale v podstatě našich kolegů nevěřila tomu, že se to podaří dotáhnout. No a to, co se tady děje, je v podstatě splnění snu, to znamená to, že jsme slíbili, že prodloužíme Park přátelství, my v tom letos budeme pokračovat, dokončíme to až příští rok a jedeme přesně podle projektu, který jsme projednali s obyvateli, na který jsme udělali jednu z největších anket na území hlavního města Prahy. A už je to dneska symbol určitý participace, určitý víry v to, že ne každý pozemek, který je zelený, se určí k zástavbě a víry v to, že sliby se mají plnit, to znamená, slíbili jsme park a děláme park. Momentálně můžete vidět částečně hotovou cestní síť, asi 300 metrů nových chodníků, který umožní občanům propojení a průchod na metro Stříškov. Pak je tu vidět už nová výstavba a probíhající terénní a povrchová úprava toho terénu. Co se týče toho, co není vidět, tak největší část té infrastruktury v zemi, což je kanalizační spašková síť a podobně, tak ta už je hotová, ta už je zakryta. Intenzivně zde také probíhá dosadba stromů a keřů. Momentálně je zde vysazeno 168 stromů, co jsme sázeli v roce 2020 a 2021. Celkově bude vysazeno 265 stromů. Je tady hodně javorů, budou tady duby, lípy, budou tady jírovce, platany. Momentálně jsme vysadili 500 keřů, které oddělují parkoviště, které je u ulice Vysočanské. Bude tady samozřejmě zhotovena i závlaha ke stromům, protože vedle metra Stříškov bychom chtěli vybudovat retenční nádrže. V budoucnu v parku najdou vyžití všechny generace, od dětí až po seniory. Ty požadavky v rámci toho projednání ze strany obyvatel, aby zde byly prvky pro seniory, aby zde bylo velké dětské hřiště, aby zde bylo něco, co prostě jako oáza prostě kultury prostě bude sloužit v zimě třeba jako kluziště, v létě jako divadlo a aby tady bylo občerstvení. To znamená, v tom letošním roce připravujeme tu cestní síť a vlastně tu výsadbu vegetace a v tom příštím roce bychom rádi dokončili právě takový ten amfiteátr pomyslný, kluziště a vlastně i to bistro. Kompletně by měla být nová část Parku přátelství hotová v létě příštího roku. Lukáš Kubát, Televize Praha. Praha 9 si připomněla padlé za druhé světové války položením věnců u pamětní desky v Domě lékařů. Ten nedávno prošel rekonstrukcí a své sídlo tu bude mít Česká lékařská komora. Prostory bude využívat i ke konání nejrůznějších seminářů a školení. K připomenutí pražského povstání se přidala také Praha 9. Symbolické položení věnce proběhlo na území městské části hned na několika místech. Městská část Praha 9 jako tradičně dává vlastně věnečky ke všem pomníkům a památníkům. Není žádný velký obřad z důvodu koronavirových opatření. Tady jsme se sešli nově ze zástupci lékařské komory, kteří převzali vlastně bývalou továrnu Triola. Tady vidíte desku zaměstnankyň továrny Triola. Jsme rádi, že to zde je zachováno a že vlastně tady i vzniká tato nová budova a že můžeme tuto tradici rozvíjet. Tato funkcionalistická budova fungovala v minulosti jako oděvní závod, kde se mimo jiné šily košile a spodní prádlo. A pak v 90. letech z toho byla udělaná kancelářská budova, protože tam jsou vysoké stropy a nemohly tam být byty. Takže my jsme to převzali jako kancelářskou budovu. Nicméně ten projekt té rekonstrukce vycházel z původních vizualizací, tak jak vypadala ta továrna. V nově zrekonstruované budově bude sídlit nejen Česká lékařská komora. Zázemí tu najdou i jiné zdravotnické instituce. Prostor bude sloužit také k pořádání školení či seminářů. Zde bude velké výukové centrum, posluchárna pro 200 lidí, další posluchárna po 50 lidí, další učebny a tak dále. Protože Česká lékařská komora má obrovské množství kurzů pro lékaře a nemáme prostory, kde je dělat, jsme v nájmu, platíme na to zbytečné peníze. Prostory budovy plánuje občasně využívat také městská část. Třeba by ta budova mohla být využívána v budoucnu i pro některé schůze, třeba tady SVJ v okolí nebo některých kulturních organizací. Ta spolupráce určitě bude bližší, než když by lékařská komora tady nebyla, nebo když tady byla továrna, nebo tady předtím byly nějaké kanceláře. Za pořízení a rekonstrukci budovy zaplatila Česká lékařská komora kolem 140 milionů korun. Tyto náklady částečně pokryje prodej budovy stávajícího sídla komory. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Tolik dnešní vydání. Děkuji vám za pozornost a pokud můžete, zůstaňte s námi. Příjemnou zábavu.